6 let na trhu, přes 430 milionů v objemu majetku a 365 investorů. Vážené investorky, vážení investoři, obchodní partneři. Rád bych vám shrnul poslední rok v Českomoravském fondu SICAV, podfondu Domus, a seznámil vás se zajímavými statistikami a novinkami, které vás v dalším roce čekají. Podfond Domus v září oslavil 6leté výročí a má za sebou celkem 69 měsíců, z nichž ani jeden nebyl ztrátový. Domus společně s podfondem Agila pokořil v roce 2023 hranici objemu majetku 700 milionů korun pod správou. Do roku 2024 přicházíme s novinkou v podobě kvartálních statistik, které vám více přiblíží nájemní portfolio podfondu. Rád bych vás s těmito statistikami za 4. kvartál nyní seznámil. Nájemní portfolio podfondu Domus drží ke konci 4. kvartálu 95 aktivních obchodů. Z toho připadá 78 rodinných domů a 17 bytových jednotek. Celkově jsme v Domus zakoupili již 103 nájemních nemovitostí v součtu kupních cen přes 170 milionů. Z toho jsme tedy 8 nemovitostí prodali s průměrným výnosem 26,22% per annum. Čistý roční nájem ke konci roku překročil 19 milionů korun a aktuální yield, tedy výnos nájmu, ke konci roku 2023 dosáhl 9,22% per annum. Při slušné platební morálce našich nájemníků, která přesahuje 92%. Dařilo se i pohledávkové části portfolia Domus, kde v roce 2023 neevidujeme žádný ztrátový obchod. Aktuálně vám pak připravujeme kvartální statistiky i z tohoto portfolia, které vám brzy představíme. Vážené investorky, vážení investoři, obchodní partneři. Tímto vám chci za celý tým podfondu Domus poděkovat za důvěru a spolupráci a slíbit za celý tým Domus, že v roce 2024 budeme pokračovat v nastaveném trendu růstu výnosu a naší usilovné práci. Zůstáváme s vámi nadále ve spojení prostřednictvím kvartálního reportu, pravidelných měsíčních zpráv a nově založeného YouTube kanálu, kde se dozvíte novinky a další informace o našem fondu. Na viděnou příště.